Fotbalisté Solnice si pozvali opravdu slavného soupeře. Přátelský zápas sem přijela sehrát pražská Slavie. Tihle mladíci z kategorie U19 jsou navíc čerství mistři ligy staršího dorostu. Je to výjimečný zápas. Solnický fotbalový klub se dlouhodobě pyšní skvělými výsledky v práci s mládeží. Odchovanec Martin Kadavý teď po několika hostováních do Slavie definitivně přestoupil. Exhibice je tak odměnou všem hráčům a funkcionářům zdejšího oddílu. No, je to vlastně, dá se říct, rodinný podnik. Máma, táta, všichni tady trénují, okolo se toho starají, takže beru to jako vracet se vždycky sem jako domů. Počítám, že jednou až můj fotbalový um nebude takový a věk, takže se tady ještě s klukama potkám a zakopem si tady. Tenhle zápas je pro většinu hráčů okresního přeboru vrchol kariéry. Je proto potřeba se náležitě připravit. Kabina, jak při utkání Ligy mistrů, precizně vyžehlené drezy a samozřejmě nesmí chybět ani pořádná muzika. Co jsi nervózní? To jsou normální hráči jako Miloši? Speciálně jsme na tuto akci připravili vlastně novou sadu vlastně rozcvičovacích triček. Máme vlastně tady sadu Adidasových triček. Takže tady jsou vidět naše vlastně nový rozcvičovací trička, když to řeknu, kde mám logo vlastně našeho klubu a každý vlastně musí to poznat tak svý číslo dresu. Asi jak to všichni znají, vlastně i sportovci potřebují nějaké tekutiny a nějaké vitamíny, tak proto vlastně k tomuhle zápasu, aby jsme byli schopni jim vůbec stačit, tak samozřejmě potřebují nějaké vitamíny, takže i k tomuhle jsme vlastně připravili nějakým stylem tohle z toho ovoce a aby jsme si to prostě užili se vším všudy. Vyleštit kopačky, ovázat kotníky, nafouknout míče. Před utkáním začínají padat sásky na výsledek. No, když vyhrajem, tak mě Martin kupuje Benu šampaňskýho. A když prohrajem, tak kupuje já Benu šampaňskýho, no. Ale ne, myslím si, že dostanem. Určitě dostanem. Ale budeme se snažit. Super, já si myslím, ale že on nemá pravdu, že dostanem. Proč myslíš? Já si myslím, že on to zatím teďka nedává psychicky. On už prostě hodinu před zápasem je z toho strašně nervózní, takže jako nemůžeme jít přeci napad s tím, že když říká, že půjde se to bude dobrý. Prostě samozřejmě jdeme na hřiště prostě s cílem vyhrát, že jo, to je jednoznačný. Myslím si, že budeme muset být dneska hodně rychlí, protože ty kluci budou důrazní, budou přistupovat hodně rychle k balónům, takže myslím si, že budeme muset dneska být hodně důrazní a hodně rychlí. Očekávám od toho, že soupeř bude víc běhat než my a bude víc u míče asi, no. Blíží se výkop zápasu, je čas na taktickou poradu. Slávista Martin Kadavý bude tentokrát a na dlouhou dobu naposledy hrát za Solnici, jenže přichází do kabiny pozdě. Jindy by to bylo za pokutu, tentokrát stačí pořádný kartáč. Tatínek trenér si neuvědomuje, že má zapnutý bezdrátový mikrofon. Jako čekají tady všichni jenom na tebe. Tady čeká celá šatna na tebe. Jak a co? Jako zajeď. A neser. Tak to má být. Tak jdeme na to, pojď si sednout body někde na tady. Trikumíra si někde sedne, tamhle se vyjedeš ke Staši. Tadhle ta slavistická mladá garda tady mezi sebou určitě má slušný fotbalisty, takže jednou, až jeden z nich bude kopat někde třeba anglickou ligu, budete říkat, jo, toho jsem tady prostě v Solnici uhlídal, tady si ani nekopnul. Jo, chci, abyste přistupovali co nejrychleji a co nejmenší prostor jim dali, jinak jsme v pytli. Ty tam přijdeš na rozcvičku, Martina. Ty tam přijdeš na rozcvičku. Bude tam Dušan. Jo, takže klobouška, to se tam máme, jo. Já jsem to okoukal v Manchesteru, že pořád. Prostě Sir Ferguson taky nechodí, jo, že jo, prostě má ty asistenty a Dušan jako asistent tady bere doopravdy pěkný peníze, takže zase jako přeci jenom si to odmaká, aspoň ty rozvíce, jo. Každá kabina má svá pravidla a ta platí pro každého. Martinův průšvih číslo 2. Martine, jako jdeš s náma ten plast, nebo s náma nechceš hrát dneska, nebo jak? Jako jsi tady jako nejmladší a nejdej tě odrváš, jo. Dělej! Maličku mastí. Nejseš ve Slávii, vole. Nejseš v Solnici, rozumíš, tady nemáme čas. Hráči jsou připravení, jdeme se rozcvičovat, ale ještě předtím bojový pokřik. Kdo vyhraje? Solnice! Kdo je nejlepší? Solnice! Kdo je? Já! No
rozhodne fyzička, že jo. A naši ty jsou nadupaný. Tím letím asi. No, ta Slavia vyhraje, no, ale oni jim nic nenechají zadarmo. To oni budou taky se snažit, aby si neudělali ostudu. To víte, že všichni jsme zkoukali na pěkný filmový seriál z Okresní Přebor. Jestli se nepletu, tak místní oddíl hraje stejnou soutěž, takže člověk si dělal představu, co všechno ho tady čeká, nemine. Ale myslím si, že nás celkový zázemí dost zaskočilo, protože takovýhle pěkný hřiště ve výborném stavu. Vidím, že umělé zavlažování je tady naprostý standard. Ještě nás upozorňovali, že 4 hodiny před utkáním budou zavlažovat, tak si myslím, že tohle by si přálo i některé mužstvo třeba z první ligy, kdyby měli takhle. Třeba Bohemka vím, že má problémy trošku s těma tréninkovými hřištěma, takže i v první lize by se líbilo těm týmům, kdyby měli takovéhle možnosti, takhle dvě krásné hřiště k dispozici. Čuju z toho hezký odpoledne, abych vám pravdu řekl. Do areálu dorazilo parádních 450 diváků. Hráče obou týmů přivádí na hrací plochu rozhodčí Milan Nosek, mezi slávisty mimo jiné i vnuka legendárního Františka Veselého. Vyspělost a fyzická kondice byla logicky od úvodních minut na straně sešívaných. Nutno ale říct, že domácí perfektně bránili a snažili se svému soupeři dát co nejméně prostoru. První branka tak přišla až v 16. minutě. Trefil se Lukáš Veselý. Do 20. minuty zatím držíme krok se soupeřem. Myslím si, že mě to až překvapilo, možná i kluky, protože Slavia hraje hezký fotbal a zatím jsme víc než vyrovnaným soupeřem. Škoda gólu, kterým se dalo zabránit. Mohlo to být 0-0. Náš soupeř ve středu porazil divizní Ústí v přípravě 6-1. Takže my jsme o 4 třídy níž, takže je to pro mě překvapení. Ústí prohrávalo v 5. minutě, my až v 15. takže jsme asi o 10 minut lepší. Solnice měla šance hlavně ze standardních situací. Některé vystrašily slavistického brankáře, jiné končily vysoko nad brankou. Protože my, tak jako vy, věříme, že Solnice zase zvítězí. Byla to ale Slavie, která v prvním poločase ještě dvě branky přidala. V obou případech byl jejich autorem Lukáš Batka. Není to zas tak obtížné, jak jsme předpokládali, ale je to trošku nad naše síly. No. Je to moc rychlejší. Vůbec na to jsme nebyli připraveni na tady to. Ale tak zatím se to užíváme, všichni si myslím. Oni nám nepůjčejí balón, všechno prostě do nohy, mají to dobře natrénovaný, no. A my jsme jenom běhali vedle nich. O přestávce je čas ocenit trenéry mládeže a zasloužilé funkcionáře fotbalového oddílu. Další mládežnickým trenérem a současně předsedou a jsme zvolení kategorii. Oh, yeah.
Do druhého poločasu zní úkol jasně, co nejméně branek dostat a alespoň jeden čestný gól vstřelit. Když už to vypadalo nadějně, tak obrovskou šanci domácích zastavila píšťalka rozhodčího noska. Oblíbená elektronická tuška by odhalila, že to byl klasický zářez. Domácí se nakonec přece jen dočkali. Martin Kadavý si zkušeně počkal na nepodařenou malou domů. Běžel sám na brankáře a byl faulovaný. Jasná penalta. A ty v Solnici kope tradičně Jarda Holub. Takhle nervózní jsem v životě nebyl, no. Ona mě kouknula a v tu chvíli jsem si myslel, že přestřelím bránu, ale tak naštěstí to dopadlo, no. V 60. minutě došlo k symbolickému předání štafety solnického fotbalu. Hráči Ačka uvolnili místo dorostencům a odchovancům místního oddílu. Za 30 minut domácí mladíci dostali ještě dvě branky. Nejprve se trefil Jiří Heřman a účet zápasu uzavřel znovu z pokutového kopu sešívaný brankář Daniel Toman. Konečný výsledek zápasu SK Solnice, SK Slavie Praha 1-5. Pro mě to zase takový velký rozdíl není, protože tam jde spíš o kluky, jestli je sami uběhají nebo ne, ale jste to sami viděli, že oni přijdou prostě na 16 a pak už si to tam jenom přehazují, že? Pak jsou to rád do prázdný brány, no. Tohle se akorát v okresu nehraje, no. Tam jde o to, že jsou víc běhavější, no, v okresu se tolik neběhá. Já si myslím, že kluci hoblovali, co mohli, no a Slavě toho kupu nedala, že jo, samozřejmě, ale já si myslím, že kdo přišel, asi nelitoval. Některý hráči mě určitě překvapili, některý tak si myslím, že by měli hrát tak jako v pohodě. Byly tam určitě výjimky, které mě hodně překvapily. Domácí se předvedli ve vynikajícím světle. Skvělá organizace, výborně připravená hřiště a důstojný fotbalový výkon. Dorostenci Slavie mají ve svých řadách velké talenty. A tak, až je budou sledovat v televizi, si možná jednou solničtí borci řeknou, že s nimi prohráli jen 1-5. Slavie! Slavie! Brá! Brá! Vždycky jsme s váma! Vždycky jsme s váma!